To je každý hodinu. Uděláš to. Kde to jsme, Láďo? No ve Stockholmu. A co děláme, Láďo? Dáme hrozně teplou věc, jezdíme na bruslích kolem nějaký sok. A děláme to ve dvou, jsme dva kluci a je to trošku divný. A líbí se ti to, Láďo? Já vím, že to líbí, ale... Mně ne. Ale blbý. To jdeš bruslit? Já jdu bruslit. To bylo hodně teplý, Láďo. Jo, já vím, jak jsem to dělal. Ty vlás už půjdeme, nevím, bolí hnátek. Teď bruslíme asi 7 minut. Ale co to nuda. Tak ještě ty si zabruslíš. Tak já jdu bruslit, no. Ještě jsem se naučil brzdit. A bude to dobrý. Ještě něco nám chceš říct? Cože? Ještě něco chceš říct? Že už mě taky bolí nohy, takže asi půjdeme. No.